Na světě je několik zemí, kde vládnou režimy, jejichž způsob vládnutí musí zneklidňovat každého svobodomyslného člověka. Severní Korea, Bělorusko, další země. Mezi nimi má zvláštní postavení Kuba. Má zvláštní postavení pro nás, kteří jsme dlouhá léta a desetiletí žili v komunismu, v totalitním systému komunistického typu. To zvláštní postavení spočívá v tom, že ten kubánský režim se nejvíce podobá tomu našemu. My tam poznáváme všechny jeho návyky, zlozvyky, zlé manýry. Udivující je, že tento režim vládne už tak dlouho v tak malé zemi uprostřed amerického kontinentu. Ale asi právě proto, že my s tímto typem režimu máme tak bohaté zkušenosti, bychom měli to být především my, kteří znovu a znovu upozorňují na význam boje za svobodu v této zemi, kteří znovu a znovu upozorňují na ty zvláštní prolhané mechanismy vládnutí tohoto režimu. Že bychom to měli být my, kdo se především solidarizuje s těmi osamělými opozičníky či disidenty, kteří riskují dlouhá léta ve vězení jen proto, aby mohli nahlas říkat pravdu, mohli říkat to, co si myslí. Já mám ten dojem, že úsilí o to, aby na Kubě nastal jakýsi národní poklidný dialog o budoucnosti, že toto úsilí má naději na úspěch. Domnívám se, že už brzy nastane chvíle, kdy opravdu ty hlasy, které zatím se zdají být osamělé, dostanou svůj velký sociální smysl, začne jim být nasloucháno. Věřme, že to bude, že to povede k společenským změnám a věřme, že ty změny budou probíhat pokojným způsobem. A věřme, že ti, které osvobozující se Kuba vynese do popředí, budou vědět o všech těžkostech, které je čekají a budou mít svou vizi, jak budovat demokratickou společnost v této krásné zemi. Já považuji za velmi důležité, že si mezinárodní společenství začíná intenzivně poměru na Kubě všímat. Ať je to v Evropě, ať je to v Latinské Americe, ať je to na půdě OSN, Kuba se stává tématem. Myslím si, že to je velmi důležité, že je důležité v této solidaritě pokračovat. Vím z vlastní zkušenosti, jaký význam to má jako morální posila pro ty, kteří ten zápas na místě vedou, ale jaký to má i širší význam politický. Já samozřejmě vysoce oceňuji i práci kubánského exilu a různých jeho organizací. I to má jakousi analogii se situací, kterou my pamatujeme, kterou jsme prožili. A zvlášť bych rád jmenoval Centrum pro svobodu na Kubě, sídlící zde ve Washingtonu, kde jsem teď hostem.